Turek, jak ho teďka dám dolů, no. Barča mi to včera tady takhle dala nahoru a... Odí, odíku. Vidíš, on nechce ani sedět. No, a co chce? Já nevím, leže. Čumět, já nevím, co chce. Padni ještě, no, no a trojbo. Ježišmarja, když jsem to teďka dala dolů. Už? Čumět. No, jak se říká, že ti řeknu ahoj? Se stydíš, holek, jsi trouba. No, nevím. Co chce? A douši. Říkám, že znám. Ne, že ne.